Takže nazdar lidi, já vás tu vítám našeho denního gameplaye. Nacházíme se opět ve hře Euro Truck Simulator s pořadovým číslem 2 a včera video nebylo. Vy jste si určitě mysleli, že jsem skončil, jenomže já jsem neskončil. Jsem stále tady, jsem stále ve formě a jsem v Euro Truck Simulatoru 2, který vás absolutně nezajímá, ale mě to je úplně jedno, že nemám chuť natáčet Minecraft. Navrkneme si kamiona, aby se nám zahřál motor. A co se od minule změnilo? Nacházíme se ve městě Turku na jihu Finska. Tady máme, vedle nás je zaparkovaný krásný Saab. Změnilo se to, že jsem aktualizoval mapu Ruska. Tady vidíte Bělgorod, nějaké nové město. A ještě jsem aktualizoval, myslím, modifikaci na reálné firmy a ještě určitě, jak se tomu říká, tyjo, to jsou zase slova, reální AIčko prostě, aby tam jezdili ty pravé automobily, aby tam nejezdili ty SCS-kový. Tak, vybereme si tady nějakou krásnou zakázku, kam bychom se dneska podívali. Něco tak akorát. Kouvola, Coca-Cola. To jsou zase názvy, tyjo. Lajarvi. Kruci, Písek, Vása. Do Stockholmu, to bychom jeli jenom trajektem, to je sranda, no, to je vtipný. To bych mohl takhle vás ošukat hned na začátku. Víte co, zajedeme si do Helsinek, povezeme rostlinný substrát 18 tun. Tak, to máme tady hned vedle nás, takže to máme krásné. Tak, podíváme se, jak to tady vypadá okolo. Pokusím se jet opět co nejvíc reálně, abyste z toho měli co největší požitek. Jinak děkuju moc krát za krásné komentáře a krásné lajky pod poslední videa. Moc si toho vážím. Někdo z vás mi tam psal, že jsem jediný český tracker, který jezdí s vypnutým UI, že to je reálnější a že se mu to moc líbí. Tak to mě opravdu těší, že na to někdo hledíte tak jako já, protože mě to UI tady hrozně vadí, mě to tam hrozně ruší. Takže si to vždycky vypínám a dívám se tady na tu mapu, takže to máme v pohodě. A zároveň bych vás chtěl poprosit o like na toto video a o nějaký hezký komentář, po případě sdílení svým přátelům. Byl bych za to moc rád, kdyby se nás tady začalo objevovat více, protože tak jsem si nějak uvědomil, že ten Minecraft pro mě jako má smysl jenom ten, že to sleduje o 200 lidí víc, než tady ten Eurotrack a úplně na to jako nemám chuť se trápit prostě tím, že budu vydávat nekvalitní videa a nebudu s ním spokojený, ale budu se na to dívat víc lidí. Radši budu točit to, co mě baví a co si myslím, že jsem v tom dobrý, a to si publikum prostě musí najít. Tak, nabídka nákladů, Helsinki, bereme zakázku. Tak. Co si myslíte o tom mém reálném směru, kterým bych se chtěl ubírat? Tyjo, tak teď to budu muset tady ještě trošku nalomit. OK. Ježíšmarja. Myslím si, že tady tohleto, ty nakládky budou veliký problém. Proč to nezatáčí? Já jsem špatně úplně tam najel. No dobře. Nebudu se tady trápit na začátek, mě by to úplně zlomilo jazyk a pak bych už nemohl nic komentovat. Takže jsme naloženi a pokračujeme směr Helsinki. Ukaž, jakou nám to ukazuje trasu. OK, po dálnici pojedeme, takže to bude taková 201 kilometrová trasa pohodová, takže si můžeme krásně popovídat zase. Tak podívám se, co tady jede kamion. Tak, dobrý. Tak máme červenou, tak hodíme retardér, motorovou brzdu. přívěsovou brzdu a zastavíme. Vůbec nepoužívám ty kamionové brzdy, když není potřeba, protože potom ty brzdy jsou opotřebované, že jo? A je potřeba... promiňte, před chvilkou jsem si tady dopřával nápoj, tak se mi rozhodil krk. Tak, a jedeme směr Helsinki. Hrozně rád bych vám tady pustil nějakou finskou hudbu, finské rádio, aby jsme to měli reálnější, jako krásně za starých časů v roce 2014, jenomže dnešní YouTube algoritmy jsou prostě predátoři a vůbec by to nebylo by to zpeněžněný a já potřebuju peníze, jenom abyste věděli. Já mám hrozně rád peníze. Nebo vlastně jako... Když peníze nemám, tak jako jedu takovou filozofii, že peníze vlastně vůbec nepotřebuju a zapírám existenci peněz. Jestli mi rozumíte. Jakože netoleruju to, že vůbec nějaký peníze existují a tímto způsobem se mi daří vždycky ohraničit svoje náklady na absolutní minimum. A už jsem se to za tu dobu, co tady prostě panuje ta brutální inflace a zvyšování cen, už jsem se to naučil celkem dobře. Ale vždycky na začátku měsíce, když přijde ta výplata, tak prostě si říkám, ty vole, možná bych mohl... Ta SPZ je dobrá, tady to DPC do piči, vole. Si vždycky říkám, že bych měl bych šetřit a pak prostě najednou přijde nějaká možnost, co si prostě za ty peníze můžu pořídit a udělám úplně šílenou věc. Stejně tak teďka jsem udělal úplně šílenou věc v prosinci. Nejenže jako Vánoce, vánoční dárky, ale udělal jsem takovou velice, velice zajímavou věc. Mám naději, doufám, že se mi povede z toho něco ukázat i vám na YouTube. Bylo by to super. A když to říkám vám, kteří sledujete Euro Truck Simulator 2, tak to je velice intimní záležitost. My jsme tady přeci přátelé a kolegové intimního charakteru, jestli si rozumíme. Protože ten Euro Truck Simulator 2 na mém kanále sledujou prostě jenom ti praví zarytí fanoušci mojí osoby, který absolutně miluju, chtěl bych se s nima všema spářit. No a možná ne až tak moc, ale rozumíme si prostě, že se máme rádi vzájemně takhle. Jste moji kamoši. Takže jestli jste moji kamoši, tak dejte like, napište do komentářů, že jste moji kamoši. Já vám tam dám srdíčko. A samozřejmě mi taky nezapomeňte dát follow na Instagramu, abyste viděli, že když nenatáčím na YouTube, tak celkem jako mám důvody, protože žiju aktivní venkovní život. No, aktivní zrovna moc ne, většinou jenom někam jezdím autem, ale jezdím daleko, takže dejte like, dejte follow, sledujte storyčka, dávejte srdíčka na storyčka, ať mám i tam ten algoritmus nabitej, že jo. Taky vůbec nevím, jestli někdo z vás je na mojí facebookové fanstránce z roku 2012, která je vlastně jako absolutně k ničemu. Já tam vždycky hodím to video, že vyšlo nové video na kanále a myslím si, že to nemá na to vůbec žádný vliv, ale zas byla by škoda to tam nehodit. Nevím, jestli to mám házet na svůj osobní profil na Facebooku, aby se mi kamarádi nesmáli, že jsem pičus, ale tak... Možná to někdy hodím na svůj osobní profil, až se s tím budu cítit dobře natolik, abych to ukázal svým přátelům. Protože, no vlastně jako víceméně, kdo je můj přítel, tak se na toto video v tuto chvíli dívá a kdo není můj přítel, tak se na to nedívá. Tak si říkám, asi to tam hodím. Budu vám to cpát všude pod nos. A společně překonáme tady tento nepřátelský algoritmus stvořený panem Googlem, který chce prostě jenom peníze a nechce kvalitní obsah. Tady máme nějakou zácpu, nějak se nám to tu štosuje. A tady už máme tu dálnici Helsinki, Turku. Tak. Jinak tady vidíte dvojjazyčné nápisy ve Finsku, na jihu Finska, protože tady máme švédskou menšinu, v některých případech i švédskou většinu. Historie Finska je velice zajímavou věcí. Jestli byste o tom měli zájem, můžu vám o to něco říct víc. Celkem jsem se o to zajímal. Každopádně Helsinki je finský, Helsingfors je švédský. A když jedete tady na této... Když jedete v Eurotraku v ProMods, tady po této silnici, tak myslím, že Vasa je většinově švédský město a název toho města je myslím taky Vasa nebo tak něco. Ale už tam je jako první na těch ukazatelích, už je tam švédská verze a když dochází mi palivo a zrovna jsme ve Finsku, v zemi, kde je nejdražší palivo snad v Evropě. To je úplně výborný. Tak, tady máme reklamu na Coca-Colu, na Burger King. Jinak Burger King je moje oblíbená záležitost ve Finsku. Ne, že bych byl nějakým jako velikým fanouškem Burger Kingu, to ne, ale když jste ve Finsku, tak úplně všechno je strašně drahý. To je taková specifická vlastnost severských zemí, že všechno je strašně drahý. Nebo vlastně jako je to taková dost specifická vlastnost úplně všech zemí, pokud jste z Polska. Protože všechno v Polsku je strašně levný a když vyděláváte peníze v polské měně, tak je pro vás všechno drahý. A tak to prostě bohužel funguje. A Finsko je prostě jedna z nejdražších zemí v Evropě už tak jako sama o sobě. A řekněme to takhle, že meníčko v restauraci to znamená ve fast foodu, že do normální restaurace by člověk ze střední a východní Evropy ve Finsku vůbec jít neměl by tam chodit, pokud se nechce cítit jako egyptský otrok, který nedostává za svoji práci zaplaceno, tak meníčko třeba v McDonaldu nebo v tamním Hesburgeru, což je vlastně, je to hodně podobný McDonaldu, ale je to finská franšíza, stojí tak okolo 12 euro. No a v Burger Kingu mají kupon v jejich aplikaci, že dvě meníčka máte za 10 euro. Což je absolutně nejlevnější možnost, jak se stravovat ve Finsku. Prostě je to Burger King. A pak svátečně můžete jít třeba do Mekáče nebo do toho Hesburgeru. Chtěl bych zkusit jejich KFC. Oni strašně dlouho neměli KFC ve Finsku. A no, ten mě samozřejmě nepustí klasicky, tak mě pustí tady tento. Strašně dlouho neměli KFC ve Finsku, ale společně ani v baltských zemích. A minulý rok se to změnilo a KFC se tam začalo objevovat. Mají úplně jinou nabídku než u nás. A jsou zajímavý ty jejich produkty. Takže rozhodně bych to chtěl zkusit i ve Finsku někdy. Tak. Yes, it's possible. A tam prostě mravenec. Jo, kolik mám toho paliva? To vypadá jako celkem zajímavá čerpací stanice, ale bych musel úplně sjet. 176 litrů, ještě na 550 kilometrů, dobře. Tak to zkusíme hecnout a zkusíme natankovat v Rusku. Vezmeme pak ještě jednu zakázku do Ruska a natankujeme v Rusku. Nebo chceme podporovat Putina, chceme ho podporovat nebo nechceme, chceme. Dejte like, pokud se teď díváte, napište do komentářů, že mi fandíte v této výzvě. Jinak tohleto moc ta modifikace od toho polského tvůrce nevychytala, že tady ve Finsku jsou dědavý dálnice, protože to není možný, není pravda. Ještě to ani neskáče. Každopádně koukejte prostě na to okolí té dálnice, to je úplně nádherný. Takže tohle mu odpouštím teda, že je to děravý, ale neodpouštím mu tu, teda odpustím mu toto a chválím toto, to je krásný, jako tady to okolí. A úplně výborná věc na té modifikaci je taky to, že to je sice podzimní verze, ale nestmívá se tady později jako v jiných podzimních modifikacích, protože to mě vždycky odradí, že Euro Truck se v noci hrát nedá. Change my mind, Euro Truck se nedá hrát v noci, prostě. Je to jako, když máte tuhle modifikaci, tak je to ještě jako celkem v pohodě a máte ještě tu modifikaci na reálná světla, kterou jsem vám ukazoval v posledním díle, pokud jste to neviděli, tak se běžte podívat na konec posledního dílu. Podívejte se na celý, ne na konec, na celý. Každopádně na konci ukazuju, co mám za aktivní modifikace, takže celkem to zesiluje ty světla a ta modifikace na tu grafiku, tak ta celkem zlepšuje tmu, že to tak řeknu. Takže se dá celkem i jezdit v noci, ale není to pohodlný. Ježíšmarja, zácpat, jo. Benzínu máme, teda nafty máme dost. Ne, 500 km je ještě dobrý, to si říkám. Hlavně, nevím kolik z vás to používá, ale já mám zapnutý, kde to tady máme? Reálná spotřeba paliva a simulace vzduchových brzd. To jsou moje oblíbené věci. Každopádně ta reálná spotřeba paliva je prostě jakože fakt reálná, protože Euro Truck Simulator má takový problém, že měřítko té mapy je prostě moc malý a případná teoretická stoupání do kopce, které jsou vytvořeny v té hře, tak jsou občas prostě moc dlouhý a to prostě by vám sežralo strašně moc litrů paliva. Protože když teď sledujete, tak 1 kilometr, 2 kilometry a to prostě vůbec není jako reálný, že jo. A kdybych teďka měl prostě celou dobu úplně strašně moc prostě pedál na plynu zaražený do země a jel do kopce, tak prostě by tam byla prostě spotřeba 180 litrů a to se počítá prostě na kilometry, že jo. Takže je tam taková možnost, že si vypnete tu reálnou spotřebu paliva, nebo já nevím, jak je to teď, a dřív to bylo defaultně odškrtnutý, aby lidi právě neměli tyto problémy a vlastně tahle spotřeba paliva je tam potom jenom tak jako by nic. A řeší se to všechno tady tímto, tím dojezdem 496 km. Každopádně já to mám vypnutý, protože i já už jsem na té hře najezdil tolik, že už mi to přijde jednoduchý ta hra. A nemám vůbec žádný problémy tady s penězma ani s ničím. A jež zase zácpat, jo. Já jsem chtěl jít ještě do toho Ruska, ale nevím, jestli to stihneme v dnešním dílu, to už bude celkem dlouhý a víte, jak funguje ten YouTube, víte co, já vám to ukážu pak v druhém dílu, jo, protože teď ještě musíme ujet 11 kilometrů a potom budeme ještě parkovat a takový věci, no tak to rozhodně bude další díl. Nebude teďka pár dní vycházet Minecraft, možná nebude vycházet vůbec, protože mě pěkně sere ta hra. Ale možná příští týden s Liborem bychom mohli něco natočit, no. Co na to říkáš, Liborku? Napiš mi to dolů do komentářů. Co si o tom myslíš, jak by řekl Aleš Bejr? Já se musím podívat, jo, na Aleše Bejra teďka na video, na to starý video, jak vyhazovali tuž z bytu, já to úplně miluju, prostě tam bezdomovkyně jí tuž, Meissner, Ach jo. Ať je jim země lehká. Jít už myslím žije, říkal teďka na Aleš na Opatovém streamu, tak to mám aspoň radost, že Jít už žije. Tyjo, já jsem teďka zavřený v pokoji, mám tady zavřený dveře a celkem se mi dělá horko tady, jak je počítač zapnutý, grafická karta, přetaktovaný procesor, všechno na max, tak je to celkem horký tady všechno. Ještě bych mohl zapnout to. Jak se tomu říká, Riva Turner Overlay, že byste vlevo tady nahoře měli počet FPSek a takty a teploty grafické karty a procesoru a využití. To si děláš srandu. Už mi tady vyzvání z toho skladu, že už by mě chtěli vidět, že už by chtěli můj náklad, můj rostlinný substrát. Tak, jedeme. Pustíme protijedoucí hajzly. A jedeme. Tam určitě skočí červená. Ne, neskočila. No, tak jsme to ale zvládli. A jedeme do Koskelos, Krakaby, Lomila, Gloms. Mně se ta švédština prostě nelíbí. Finština je mnohem hezčí, má takový jako lepší vibe, lepší výslovnost. Tak ve které části jsem vůbec? Tady mám tu svůj garáž. Moc se mi ale nelíbí ty Helsinky, který vytvořili SCS Software. To mně přijde jako obrovská škoda a ztracený potenciál. Protože tam například vůbec není Helsinki Tuomiokirkko. To znamená ten ikonický jejich kostel, který mají tam na náměstí. Vůbec tam nikde není vidět. Myslím teda aspoň. Koukneme pak. Tallinn je myslím líp udělaný, jo. To se mi vždycky líbilo, tady tyhle ty kývající se stromy. Že oni se kývou jenom když stojím. Když se rozjedu, tak se přestanou kývat. Miluju ty český softwary prostě. SCS Software. Jednoho dne bych chtěl pro ně pracovat. Bohužel nemám žádné schopnosti. Vidíte? Nekývou se. Ale mohl bych být jejich tester nebo tak něco. A vymýšlet jim nápady, co by měli dělat. Protože třeba například mi přijde, už je to dost dobře, jako dost věcí, které jsem si přál, už přibyly. Ale třeba mně strašně přijde obrovská škoda, že je prostě ta navigace tak strašně na hovno. Že prostě každý kamion má stejnou a že nemá žádnou jako vlastní grafiku, že tam třeba by se mohly ukazovat i ty čísla, že by to prostě mohlo být vystřížený, že by tam mohlo být prostě víc věcí z toho traku. A že by to mohlo spolupracovat s tímhle, protože co já vím, tak tady v pravé skány to určitě bude ukazovat i na tom prostředním displeji nějaký informace pro řidiče, takže tohle by se dalo doplnit samozřejmě. A no samozřejmě, že na jistotu tady tohle nehrozí mě. Tak, krásně tady najedeme. Ježíš, já jsem místo brzdy přidal plyn. No tak si aspoň ještě trošku zacouváme, že? Tak, backspace. Tu dobu jsme klasicky nedochladili. Vyložíme návěs. No, spotřebovali jsme 76,2 litrů paliva. Dostali jsme za to 7 000 euro. Tak. Koukneme se ještě na ten Tuomiokirkko. Já tam už nepojedu. Nemám vůbec chuť. S touhle hladinou paliva se tady trápit. Tak, tady máme přístav. Aby se mi to načetlo, tak se musím naportit. Tak, zmáčneme, co to dalo, F9. Tak, vrátím se zpátky na tu volnou kameru. Jak můžete vidět, tak tady žádný město není. Není tady prostě. A to i ProMods prostě ve své verzi Helsinek měli. Myslím si, že to bude potřeba ještě nějakým způsobem doplnit. Takže ProMods, pište si. Doplnit Tuomiokirkko a Helsinki. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko like, napsat mi nějaký pěkný komentář. Pokud jste tak ještě neučinili, dejte odběr, ať tady už se mnou zůstanete, protože já vás potřebuju. Klikněte na zvoneček, ať vám přijde oznámení o každém novém videu a navštivte mě na mých sociálních sítích. Tady nám jede tramvaj a mějte se hezky, zatím čau.